Čau, já jsem Tess. A já jsem Elis. A joj. Terka bude říkat Jsme faceplay. je to holka nebo kluk. Jsem asi blbá, ale myslím, že asi 3 roky, jo, nevím přesně, asi. Ale na takové obyčejné, ne kde se prostě přes 10 triček, tím, že je počural, a moji madraci